Dobrý den, milé paní ředitelky, milí páni ředitelé. Jmenuji se Hana Čiháková a zajímá mě motivace, komunikace a plánování ve školách. Většina z vás jistě dávno pracuje na skvělém plánu pro budoucnost vaší školy. Kéž to děláte rádi, plnou silou a s chutí. Spolu se teď ujistíme, že je nesmysl být na to sám, a pak navrhnu, co se hodí, aby se někdo chtěl přidat. Ale půjdeme na to, jak se říká, od lesa. Bereme vhodné boty, mapu, buzolu, pití, kartu běžce a vyrážíme. Kdo zná orientační běh, může si opakovat. Kdo ne, může se něco nového naučit. Běžec vyrazil a uhání po trase. Jak se asi má? Vyrazil rád, že? Po něčem touží? Na něco se těší? Pálí spoustu energie na cestě k cíli. Jasně, jeho snažení by jinak nedávalo smysl. Pozor, teď přijde malé překvapení. Orientační běžec se v mé představě v něčem velmi podobá dítěti ve škole. Kéž by, říkáte si, možná. Tak zpět k orientáku. Dejme tomu, že někdo chce uspořádat závod. Má to být svěží, inspirativní, v krásném prostředí. Plné výzev a příležitostí objevovat, trénovat, učit se nové. Pro každého účastníka, včetně organizátoru. Co je k tomu potřeba? No, nalezení lokality. Tvorba podkladů pro speciální podrobnou mapu. Výroba mapy, vytýčení trasy a její popis. Organizace zázemí startu a cíle. Občerstvení, zajištění bezpečí a pomoci v případě potřeby. Kontrola průběhu akce, administrace před a po. PR a reklam, informační péče o účastníky celou. Tvorba startovní listiny, moderování na místě, práce rozhodčí a časomíry. Může to zvládnout jeden člověk za den? Od psacího stolu? Vymyslet i provést? Nesmysl. Pozor, opět malé překvapení. Uspořádání závodu orientačních běžců se podle mě v něčem velmi podobá tvorbě a realizaci strategického dokumentu školy. Jeden to nezvládne, ani tři. Výsledkem bývá zbytečný nesmysl, trapas, průšvih. Společnou představu o životě a rozvoji školy potřebujeme. Sami to nedokážeme ani vytvořit, natož denně realizovat. Hodí se společenství. Jak začít? Nepřestat? Náš průvodce může pomoci. Pro inspiraci jeden tip. Pracovní skupiny. Jakmile je to možné, otevřete pedagogům příležitost zvolit si, na čem chtějí pracovat a s kým. Svoboda a důvěra podporují chuť tvořit skvělé věci. Souběžná práce více skupin je nejlepší tam, kde lidé sdílejí hodnoty a vědí o společném cíli. Dobře to vzájemně komunikujte. I když mám orienták ráda, rozhodně nechci, aby škola byla závod. Chci, aby si ve vzdělávacím procesu přišli na své všichni, kterých se to týká, a aby se na něm podíleli rádi. Zařiďte, ať se může připojit co nejvíc lidí tam, kde chtějí být, a strategický dokument školy nebude jen dalším papírem v šuplíku. Bude zdrojem ohromné energie, potřebné k rozvoji všeho nejlepšího, co si pro školu přejete. We'll be right back.